Vítejte u mého dalšího videa. Dnes se podíváme na aplikaci Make Your Clock Widget od českého vývojáře Tomáše Hubálka. Aplikace je zatím v první public betě verzi, takže je možné, že když teďka to video sledujete, už je dávno venku verze finální, takže se podívejte na odkaz pod videem. My se dneska podíváme na tu betu, pojďme na to. Jak už z názvu napovídá, aplikace slouží pro vytvoření vlastního widgetu s hodinami. Já vám tady ukážu, jak jednoduše takový widget vytvořit. Vidíte, že třeba že to je beta, poznáme na tom, že není 23.02, ale 23.2. To se změní, jakmile bude minuta ve dvouciferné hodnotě. Nevadí, my pokračujeme dál. Tady v tom nastavení si můžeme zvolit velikost té položky, jestli chceme tučně se stínem, případně jaký font. Já zvolím třeba tento, pak můžeme volit barvu, já nechám tu bílou, mě se na závěr bude hodit. Formát, můžeme si zvolit římské číslice, anebo vidíte tady, nesmíme zapomenout number with leading zero, to jsem si při zběžné prohlídce aplikace nevšiml, takže to bude ono. Případně pak, kde má být fixační bod, podle kterého zvětšujeme, zmenšujeme ten objekt, a tady můžeme dolaďovat jeho pozici. Já si zatím takto posunu lehce doprava. Koordináty zafixujeme, aby jsme si s objektem nehli, a jdeme na další. Dále přidáme weekday full, což je plný název dne. Si to takhle přesunu doprava, zvětším, dám text, aby nám to sedělo. Tady nefunguje diakritika, tady dáme ten space. Takhle nějaké přijatelné velikosti. Dále přidáme třeba day of the month, což je den v měsíci. Zvětším si, takhle posunu někam zase do té pravé části. Zase, aby nám to trošku sedělo, tak tam dám takhle monospaced. A poslední položku textovou můžeme dát třeba month text. My jsme viděli, že je leden. Tak, zase tučně se stínem, tak taky, aby to bylo pěkné. Tak, teď můžeme přidávat i netextové položky, různé separátory, případně různé liney. Já si sem přidám vertical line, takhle zase můžu upravit, takhle ji prodloužím, posunu ji takhle nějak, aby tam pěkně seděla. Tak, to není vše. Největší problém, na který jsem narazil, bylo přidání tečky za den v měsíci. Jelikož tečka je velice malá, teď se mi nepodařilo chytit, já si teďka zafixuju tady tu středu, abych si s tím nehnul znova opět. Vertical taky. Tak a teď se pokusím zachytit tu tečku. Teď se mi to podařilo, nebudu riskovat, že bych ji znova ztratil, a radši do té pozice se pokusím takhle doklepat. Tady mi ještě stěžuje to, že se překrývá lock coordinates s tlačítkem pro posun doprava. Tak, ještě kousek, ještě chvilku. Nebudu to protahovat, než bych tam dojel, já ji radši vymažu. Doufám, že tohleto se v dalších verzích zlepší. Je to takový detail, ale znepříjemňuje to život. No a teď, abych vám ukázal, proč jsem si nechal ty hodiny bílé, je tady položka rectangle, což je takový obyčejný čtverec. Já mu můžu tady změnit tvary, takhle si ho prodloužím. A v záložce tuning ho můžu posunout za jiný objekt. Teď přijde ta nádhera, můžu mu dát i pozadí. Takže já si v podstatě takhle vytvořím pozadí pro ty hodiny. Je to trošku v tom flip clock
stylu, jaký známe od HTC v Sense. Ještě to tady trošku potuním, aby nám to tady sedělo. Já to mám, tady to mám zalokovaný. Tak, a takhle, pokud jsme spokojeni, tady vypadá to, že je nějaký text než jinde, se mi zdá. Ne, necháme to takhle být. Určitě dokážete víc vytvořit. Nejsem zrovna kreativní typ, ale tohleto pro účely tohoto videa postačí. Uložím si projekt, si už tam nějaký s názvem test mít budu, tak nevadí, přepíšeme. Tak a teďka půjdeme zpátky na plochu a jak známe klasicky přidávání widgetů, jdeme si Make Your Clock a můžeme si vybrat z uložených templateů. Já zvolím náš test, který jsme si vytvořili. Tady stojí za zmínku položka Follow me on Twitter Tomáše Hubálka a Donate via PayPal pro podporu. Tak a půjdeme zpět, widget se nám zobrazí na ploše. Pokud používáte Launcher Pro, lze ho takto upravovat, posouvat, zmenšovat, switchovat, takže je to velice variabilní. Tady jediný problém vidím, že ta vertikální čára nám trošku přesahuje, což by se dalo ještě nějak doladit. Takže si myslím velice pěkná aplikace, dá se rovnou měnit za něco jiného podle nálady, pokud klikneme. Doufám teda, že se vyřeší ty porodní potíže, jako s tou tečkou jsem ukazoval. A v kombinaci s dalším Tomášovým projektem, což je widget pro baterku, teď si nevzpomínám na přesný název, by to mohla být docela zajímavá aplikace ve finální verzi. Takže vám děkuji za pozornost a jak jsem říkal, podívejte se pod video na odkaz, najdete tam určitě aktuální verzi tohoto programu.